Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Máme pátek krátce po 17. hodině a já vás vítám u pořadu Hovory pod lampou. Dnešní pořad bude ve spolupráci se studiem Jak jinak Itálie, takže máme na drátě Moniku. Moniko, já tě zdravím. Slyšíme se? Já vás také všechny zdravím, ano, slyšíme se dobře. Ano, a vedle mne, jako obvykle, sedí Martin Dukát. Martinko. Krásné odpoledne. V první části, já vás zdravím, v první části budeme mít takové to klasické povídání o Itálii, o tom, jak to tam krásně multikulturně funguje v uvozovkách a tak dále. No a v druhé části máme takové zajímavější téma, ale to máme v popisku, takže to potom uvedeme. Dobře, takže doufejme, že se vám dnešní pořad ze studia Kladno s názvem Hovory pod lampou ze studiem Itálie bude líbit. A protože, jak říkám, máme tady Moniku na drátě, tak já budu hned taková aktuální, je léto, dovolené, takže Itálie, to se nám představí takový ten prázdninový pohled na Itálii. Ale kromě toho samozřejmě tím, že je pěkné počasí, tak také stoupá příjezd imigrantů nelegálních z Afriky a ta čísla jsou alarmující. Moniko, já ti předám slovo a zeptám se, je to tak, jak jsem tady teď nadhodila? Jak to vypadá s čísly migrantů? Ano, je to tak. Co se týče čísel migrantů, tak je to více než tragické. Opravdu to tak musím říct, protože stoupají čísla jako některé dny dokonce po tisících, někdy i skoro 2000. Jo? Takže to je příliv naprosto neskutečný. A když to tak budeme aktualizovat ke dnešnímu ránu, tak můžeme říci, že od 1. ledna 2023 do dnešního rána připlulo nelegálním způsobem, říkám připlulo, to znamená tedy, to jsou čísla pouze po moři, tak číslo je 107 530 a to nejsme ještě na konci léta. Toto číslo jsme si říkali určitě, že bude dosaženo do konce roku, ale jak vidíte, tak není konec srpna a toho čísla jsme již dosáhli. Takže je to opravdu strašné. Musím říct, že Italům se to vůbec nelíbí. Spousta lidí opravdu mluví o tom, že vyhodili svůj hlas. Ano. A to Giorgia Meloni, protože věřili tomu, jak ona ohnivě na všech různých politických pódiích vlastně velmi barvitě, ohnivě až teatrálně
říkala, řekneme říkala nebo křičela, že teda lodní blokáda a já nevím co všechno a že ona to prostě zařídí a opravdu člověk to samozřejmě ví, že nic nejde ze dne na den, ale tady opravdu to není o tom alespoň udržovat nějaký jakoby mírný, dá se říct, nebo normální, když to tak řeknu, proud, ale toto je opravdu hodně. To je přes příliš, protože to je dvakrát tolik, než za toto stejné období minulý rok. Minulý rok to bylo 52 954, dnes to máme 107 530, takže to je opravdu dvakrát tolik. A když budeme jmenovat rok 2021, to bylo za stejné období 37 262. Zase budu se opakovat samozřejmě, co si budeme povídat, tato středopravicová vláda se všemi jejími defekty a plusy se samozřejmě nelíbí progresivistickému proudu socialistů v Itálii, tedy progresivní levice a různými jejich vlastně, jak bych to řekla, kamarády z toho liberálního až progresivistického proudu, proeuropejského a tak dále. Mm. Takže něco jako v tomto smyslu, to se samozřejmě nelíbí, že není jiná vláda, že je tato vláda. Takže samozřejmě můžeme počítat s tím a víme to, že tady byly organizované tyto, jak se tomu říká, já jsem chtěla říct flusy, ale to je v italštině, jakoby proudy, jo, ale v češtině to teda je úplně něco jiného. Nicméně, ano, samozřejmě máme tady nepřátelé, když to tak řekneme, ale na druhé straně to chtělo razantnější řešení, protože my víme, že když se chce, tak to jde. No ale to potom samozřejmě se dotyčný znelíbí jakýmsi kamarádům, elitám a vedení třeba na bázi Evropské unie nebo v Evropském parlamentu nebo komisi, že a takže opravdu měkota, musím říct, je to měkota, Melounová je měkota, co se týče této otázky nelegální migrace, má ministerstvo vnitra a opravdu nikdo nemůže chtít, jak jsem si všimla, některých komentářů, jedovatých komentářů v novinách, v některých denících samozřejmě zase toho levicového proudu v Itálii, tak se tam prostě snaží odvádět jakoby, nebo svádět tuto situaci, tento neúspěch, protože já to považuji za neúspěch, tak se to snaží jakoby házet na Salviniho. Viděla jsem několik článků, že Salvini mlčí, že Salvini se k tomu nevyjadřuje. Salvini se k tomu vyjadřovat nemůže, nesmí, protože Salvini je souzen ještě za tu svůj kuráž v roce 2019 a co vím, tak byl jaksi pokárán, že se má starat o své věci a on se opravdu o své věci stará. A Salvini má ministerstvo dopravy a infrastruktury, tedy stavby silnic a železnic. A co se týče této otázky, tak opravdu tu plní velice svědomitě. On pracuje na této bázi, zvelebuje ministerstvo, kterému bylo svěřeno, protože vnitro nemohl dostat, jelikož, jak už jsem řekla, je souzen. Takže nikdo nemůže po Salvinim chtít, když je teda ministrem dopravy, aby řešil jakoby průsery ministerstva vnitra, které je teda Fratelli d'Italia. Já bych tomu dodal. Taková mimo
další věc, co jsem chtěla. Jasně. No, povídej, Martine. Já bych jenom dodal k tomu, dál, že jsem se tady setkal taky s názorem, že jako migrace teda v Itálii vadí určitým lidem, ale že teda ten Salvini a ty soudy, že to bylo takový, že to je jeho kách a že teda měl být jakoby opatrnější. Takže na jednu stranu jsme sice, jako někteří lidé, že jo, kteří tam žijou, jsou sice proti migraci, ale jako kritizujou, že byl příliš radikální a že teda v tom, že vlastně teďka už takovým způsobem vlastně, že teďka nemají zase koho volit, takže já jsem říkal, no tak přece budete volit, když se vám nelíbí, že teda Meloni zklamala. A já jsem říkal, když vás teda Meloni zklamala, tak budete volit logicky, budete volit Salviniho. A oni, no to my bychom chtěli něco novýho, něco tak nevokoukanýho, něco, co by se nám líbilo. Nějakého spasitele. Mě to připomíná situaci u nás. To určitě. Ano, přesně tak. Já jenom ještě rychle k tomu řeknu, že pořád jako na Salviniho vlastně pohlížejí, takže se zpronevěřil tím, že byl v té minulé vládě a to byl takový krok, kdy vlastně on, já vím, že chtěli udělat prostě, zbržďovat ten trend, který v té vládě byl, ale přesto myslím si, že jim to, že to skutečně léze uškodilo to, že se dali do Holportu, protože to byli v Holportu teda s tou minulou vládou. Je mi to líto, myslím, že Salvini opravdu udělal, když byl on ministrem vnitra, tak udělal pro Itálii nejvíc ze všech, co kdy teda pro tu Itálii udělali, co se týká bezpečnosti po té, co vlastně teda je Itálie v Evropské unii a je pod kuratelou vlastně těch evropských zákonů. Ale jak říkám, ten stín té minulé vlády tam je. Teď je otázkou, aby přesvědčil, aby Lega přesvědčila, že vlastně je to jediná strana, která má ten potenciál, aby mohla pro Itálii skutečně něco udělat. Ale tě krátce po volbách, že jo, lidé si zvolili tak, jak si zvolili a ty si velmi dobře a jako první upozorňovala na to, že Meloni je členkou Aspen institutu, že dokonce má ve svých řadách ředitele italského Aspen institutu. Ano. A ona v podstatě se chová tak, jak jí velí ten trend a to, co prosazuje Aspen institut. Nedělá nic jiného. Ona zradila. Ona zradila všechno, co hlásala v parlamentu ohnivými slovy a my to víme. A vědí to i Italové a jsou zklamáni. Bohužel. Ano, ano, jsou zklamáni, protože v ní viděli jakousi spasitelku. Můžeme si říct teda, že ona velice chytře využila, strategicky chytře a dobře využila to špatné minulé období na to, aby se teda konečně dostala, přehoupla přes desítku, přes kterou se nemohla dostat, nejdřív přes pětku, pak přes desítku, takže opravdu zůstala mimo, hlásala trendy, které samozřejmě byly správné, ale s tím, že teda samozřejmě pro tu Itálii v tom období nemohla ze své pozice udělat absolutně nic, mohla jenom teda jako hlásat svoji rétoriku. Takže to jsou dva aspekty. Ona to využila pro svoji stranu jakoby politicky, ale to je samozřejmě jasné, že toto je politická strategie, ale již se jí jaksi nedaří naplňovat ty sliby, které ona jaksi hlásala. A téměř okamžitě po zvolení vyměkla, když to tak řeknu, totálně, nebo prostě dostala se tam, kam chtěla a plní nějakým tím způsobem právě tu agendu, která patří k institutu, se kterým se teda spřáhla. Ano, ano. No, jako
Lidé jsou zklamáni. Potom na druhou stranu jsou ti, kteří říkají, podívejte se ale do statistik, protože ty statistiky jsou stále vysoké. Já většinou teda na statistiky moc nehledím, protože samozřejmě ty statistiky jsou dělané na určitém počtu jakéhosi vzorku, pak jsou, že jo, samozřejmě jaksi jiné možnosti jakoby digitálních lajků a dalších věcí, takže já na ně moc nedám, ale zase nemyslím si, že já jako znám a frekventuji, nebo takhle, frekventuji stovky lidí, dejme tomu, se kterými se vídám na různých kongresech a tam už ty teda stovky jsou, ale nemyslím si, že bych jako, když mi píšou zase tisíce lidí, protože tisíce lidí mi píšou v průběhu roku a mluvím teda o různých lidech, ne, jakože mě jeden tisíckrát napíše, který teda mají prakticky tyto názory, nebo vlastně myslí si to, o čem my teďko v tuto chvíli mluvíme, tak si nemyslím, že bych jako zřejmě měla žít v jakési mé bublině, protože opravdu to číslo je velmi vysoké a ty lidi opravdu jsou zklamáni, mnozí jako ten svůj protestní hlas litují toho, protože tam opravdu šli po té nejsilnější rétorice právě konce té nelegální migrace, protože to není jako, abych to vyjádřil, ano, dostala jsem několik otázek a tady bych právě využila toho času a trošku to vysvětlila. To není jako, že by člověk byl takovej nějaký jakoby rasista a nechtěl mít tady ve své domu někoho z ciziny. O tom vůbec nemluvíme. To absolutně nemá s tím, o čem mluvíme, nic společného. My zde mluvíme o nelegální migraci, o parazitismu, na který doplácí daňoví poplatníci, kteří prakticky živí lidi, kteří přijíždí často s nekalými úmysly, anebo přijíždí přímo vyloženě, když to tak řeknu, na krmník. Ano. Nezasloužili se nijak v minulosti o tím, že by třeba pracovali, měli povolení, pracovali a ty platili daně a tak dále, že jo. Jo, nezasloužili se vlastně o nic. A myslím si, že co se týče migrace jako takové, tak opravdu tam je to potřeba rozlišovat, legální a nelegální migraci, protože všichni máme přátelé, kteří nejsou naši soukmenovci, jsou z cizích států a teď tady mluvím o jakémkoliv cizím státu, nemusí to být Afričan, může to být třeba, já nevím, může to být třeba Aziat, jo? Může to být třeba někdo z Jižní Ameriky a tak dále, kohokoliv. Známe lidi, kteří jsou příslušníky jiných států a kteří pracují, žijí úplně normálně, platí daně, kamarádí se s náma a nic nám nevnucují ze svých návyků, zvyků a tak dále a nechtějí, aby mychom se přizpůsobili jejich stylu života. Takže to je úplně téma mimo. O tom se nemluví. Já sama mám spoustu známých z celého světa, kteří žijí buď tady, nebo žijí v Itálii, nebo žijí ve Švýcarsku, Španělsku. Prostě známe spousta lidí. Tím spíš, že ten internet v tomto je velice výborný, když se umí dobře využívat a můžeme tady komunikovat s mnoha lidmi, se kterými se třeba nikdy nesetkáme, ale můžeme s nimi komunikovat téměř skoro každý den, jestliže to jsou lidi, kteří bydlí na druhém konci světa a máme nějaké společné zájmy. Takže toto pro vysvětlení, protože mě napsalo spousta lidí, že jsem rasista a že kdo jsem já, abych rozhodovala, že někdo může a nemůže přijet a tak dále. Jo? Jistě jste to taky zažili. A já si myslím, takže tímto
čím toto jakoby vysvětluji, ať už ty lidi si opravdu trošičku sednou a rozmyslí si vlastně, jak se věci mají, protože toto je velice důležité. Nelegálnost sebou nese kriminalitu, mimo parazitování se sebou nese kriminalitu, toho jsme svědky všude, a řeknu všude, protože tak to je, a toto je velice, velice důležitý. Tohle to jsem opravdu chtěla říci. A co se týče těch vjezdů, nebo připlutí, když tady máme ta data z ministerstva vnitra, z italského ministerstva vnitra, která jsou oficiální, a vidíme, že prostě tady máme nelegálně přes moře nějakých 107 530, když to teda řeknu přesně, a to je číslo k 8 hodině raní, zítra to číslo bude vyšší, ano, takže to potom je problém, protože to je číslo, které něco stojí ty daňové poplatníky. Ano, okolo jednoho tohoto jedince jsou okolo, když už tak to řeknu, spousta peněz, co se týče různým neziskovkám, právníkům, teď co se týče lékařské péče, tak to jsou nevyčíslitelné sumy. To se nedá ani vyčíslit. Jo? Takže, a to jsou služby třeba, které my, kteří žijeme normálně, že jo, nejsme nelegální, plníme to, já nevím, ty zákony, že jo, ctíme ty zákony toho místa, já třeba v té Itálii, že a tak dále. Jo? A my dostáváme stále méně služeb. V tom zdravotnictví speciálně, jako není normální, aby prostě ve 21. století v roce 2023, když se chci objednat na diabetologii, neříkám jako nějaká prostě, že chci ukázat, já nevím, jo, na nějakou banální prohlídku, která třeba jenom tak jako jo, preventivně se dělá třeba jednou za 5 let, ale diabetologii, která je potřeba prakticky v průběhu roku stále kontrolovat a já dostanu nejbližší termín za rok a půl. Ano. Jako to je neskutečné, na to se připravte, tady k tomuhle se prostě ženeme i v České republice. No určitě, jako. Ten nástup tady je takový. Já bych to jenom vysvětlil, protože takhle kritizují lidé, kteří vlastně nemají nějakou představu, co stojí vlastně, kolik ten migrant vlastně, kolik těch migrantů v Itálii je, jaký je rozpočet, jaké jsou výdaje a tak dále. Takže prostě oni tak jako si myslí, že pro někoho ten rozpočet je teda jakoby bezedný, když je to ta správná. No, a není to jenom o Itálii. No, když je to... dalších zemích Evropské unie. Když jsou to ty správné položky, v uvozovkách, tak pro ty vlastně je neomezený rozpočet. Tam se prostě může fedrovat pořád. Jo? No tam se to radši nehlídá, takže tam se to ani nehlídá taky jako překvapení. Ale já ještě bych se vrátila k tomu počtu těch migrantů. Snad nejvyšší počet byl v roce 2014 nebo 2015. Tam bylo kolem 140 tisíc příchozích migrantů do Itálie. Ty to budeš určitě vidět, Moniko. Takže myslíš si, že ten počet, tam je nakročeno. Tam je vlastně nakročeno k rekordnímu počtu nově příchozích migrantů. Určitě. Pro letošní rok. Já to číslo můžu. Ano, já to vidím také tak. Nevidím konec v žádném případě. Tím spíš tady vidím souvislost s tím, jak se to k nám hrne a vlastně tím, že jsem začal projednávat jakýsi ten migrační pakt a tím pádem, jako, aby se donutili teda ten stát, který mluví o Itálii, aby teda nějakým způsobem s tím souhlasila, protože se, aby si teda nějakým způsobem ulehčila. Jo? Jako nic se neděje. Teďka neslyším. Toto je velice... Teď mi Monika vypadává. Toto je velice... Slyšíme se? Ano, teď už jo, ale bylo tam nějaké přerušení. Ale můžeš pokračovat, Moniko.
Tak říkám, náhody se nedějí ano. V tomto případě, takže migrační pakt a hromada, prostě valící se hromada, organizovaná hromada, co si budeme povídat, do Itálie s tím, že samozřejmě ta odezva je měkká. Ano, samozřejmě je tady teďkon progresivistická levice, Partito Democratico, její exponenti jsou opravdu zhrozeni tím, že byla jaksi pozastavená pod pokutou jedna neziskovková loď, protože vlastně nedodržela zákon Cutro, který byl udělán, a to znamená, že se nesmí, jakoby, když neziskovková loď naloží jednou, tak už nesmí naložit před vykládkou po druhý nebo dokonce po třetí. Takže to se stalo, myslím, že takže tam někde v Sorrentu nebo v Neapoli mám takový dojem, že pozastavili tuto loď, nevím teda na jak dlouho, byla tam nějaká pokuta, takže to se jakoby řeší, ale to nejsou všechny tyto čísla, které tady vidíme, to je jedna část, a tady dneska většina těch lodí a lodiček a různých jakoby rybářských lodí se dostává do Evropy, do Itálie, právě přes Tunisko. To znamená i migranti, kteří pocházejí z rovníkové Afriky, ze subsaharské Afriky, kteří teda již nechodí vlastně do té Libie, nebo chodí jich tam méně, a většina se teda valí vlastně přes to Tunisko, a tam celkem, dá se říct, snadno, jako v uvozovkách, když to budu teda srovnávat s tou Libií, která je mnohem dále, tak se dostávají po skupinách na těch bárkách, a opravdu jsou dny, kdy jich teda přijede třeba 30, jo? Ano. 30, více, méně, záleží, menší, větší, takže opravdu to je neutuchající proud, který se sem valí. To jsou prostě každodenní stovky lidí, někdy ano, víc. Ano, každodenní, ano, někdy víc. Někdy až 2000, někdy přes 1000, jo. No, pak záleží samozřejmě na počasí, ale bohužel je vidět, že teda to jim nějak poslední dobou skoro nevadí. No, potom se stanou samozřejmě neštěstí, kdy teda se to plavidlo třeba převrhne. Převrhne a pak jsou tam nějaký utonulí, takže potom začne prostě progresivistická levice zase napadávat tu vládu v Itálii, že kvůli ní jsou tady mrtví, když vlastně to je úplná blbost, protože těch mrtvých bylo nejvíc samozřejmě i za jejich vlády. Čím vyšší číslo nelegální migrace je, tím více samozřejmě je bohužel i těch mrtvých na moři. A tady se vrátím zase k Salvinimu, který opravdu měl naprosto minimální číslo utonulých. Ano, právě je to tak. Proto, že prostě dokázal omezit velice radikálně příjezdy právě nelegálních plavidel přes moře. Ano, dá se říct, že za ty utonulé může i současná vláda a Evropská unie, která má takhle nastavený parametry, to znamená, že je plně zodpovědná za všechny utonulé ve Středozemním moři, ale nakonec i teda tam, když se dostávají z Maroka, nevím, tak vlastně přes Atlantik tady do Evropy, tak ano. Třeba na Kanárské ostrově a podobně. Takže za ty všechny opravdu nese na rukou krev Evropská unie, která je naprosto šílená, je to úplně zbytná instituce, přímo by měla být povinně zbytná, protože ty její nařízení a tak dále, nic neřeší. Ona, co jako ona blahosklonně povolí, anebo doporučí přehazovat ten kámen,
jo, který ona vlastně způsobila, někam k sousedům. Jo, to je, takhle ona chce vyřešit migraci v Itálii, no, ve Španělsku a tak dále. Tím, že se to břemeno se přehodí na někoho jiného. No, to jsem slyšel taky takové názory, že by se to mělo přesunout, ty migranti z té Itálie, no, jistě, že jich je tam moc. Ale teď třeba už u nás to podepsal, že jasně, Rakušan. Jasně, takže, ale že by to mělo být, jako se to nějak rozmístit i v ostatní ty státy, a že by to bylo docela jako dobrý. A taky jsem to slyšel od lidí, kteří nemají rádi migraci. Ono to naprosto neřeší, ten problém. To neřeší problém, ale zbaví nějaké množství lidí, jo, tu zem, kam teda připluli. Na chvilku, teda Itálie, která má to pobřeží jako nejdelší, tam je šance se dostat do Itálie z jedné, z druhé strany, takže oni mají samozřejmě, že volí nejkratší cestu, ale jako ta Itálie tím, tou migrací je skutečně naprosto zavalená, tak co s nima, že jo. Problém je v Africe, problém je v tom, jak jsou nastavený parametry přijímání tady těch lidí. A o tom to je. A vůbec, co je asi nejdůležitější, že je to obchod. Že je to výnosný obchod, že si to ti migranti musí zaplatit, aby se dostali do Evropy. A z toho těží mafie. Dokonce se teda mluví o tom, že vlastně jsou do toho zatažené i špičky Evropské unie, Evropské komise. No teď víme, že ty převaděči, ty žijou luxusním životem, že jo, takže ty se mají na tom dobře, ty jako bohatnou, no. Asi tohle to je problém, který prostě nechce nikdo řešit. To, že je to obchod s lidským masem, který v některých případech končí utonutím, vlastně smrtí. Ano, tak. Přesně tak. Tady zase sluníčkáři, budeme je takto nazývat, ty prostě mají takovou tu retoriku, mluví o tom, že prostě je potřeba jako ty lidi zachránit, že tím, že prostě ty lidi se naloží na tato vlastně pofidérní plavidla, často přes bez motoru, vytažení prostě na moře, kde si najdou dle aplikace, že by tam mohla někde brázdit nějaká ta neziskovková loď, eventuálně se s nima domluvit, protože samozřejmě jsou zde policejní vyšetřování a soudy, kdy teda bylo opravdu vyloženě natočeno, že ta domluva tam existovala a tak dále. Tak je to pro ně zboží, ano, jak jsi to řekla, je to balík. Ale teď to také samozřejmě tím to nekončí, protože oni, ti pašeráci samozřejmě, to nedělají zadarmo, že? Jistě. A dostanou za to zboží, za to lidské maso, dostanou peníze, ale většinou jsou to spíše zbraně. A kde je řečeno, že ty zbraně nemůžou být otočeny proti nám? Ano. Pak na druhou stranu jsou tam drogy, že? Protože to je velice výnosný obchod. To je věc nigerijské mafie, nejenom italské mafie. Takže drogy, zbraně, to je stále se více rozšiřující fenomén a nebo nazvěme to problém, a to všechno je navázáno na nelegální migraci. Takže to není pravda, že bychom někoho zachraňovali, když se potom podíváme na všechny tyto aspekty. Toto není řešení. Nelegálnost není nikdy řešení. Ano. Tam je... Tam je zajímavá věc, že v Evropě třeba není práce, v Itálii není práce a teďka přijdou prostě ti noví Italové a taky třeba i nemají kolikrát, když teda chtějí pracovat. Jo. Takže to je taky další věc, na kterou třeba upozorňovali ve Španělsku, o tom jsme už tady mluvili na Prima Zoom, že vlastně tam byli nějaký ty migranti, ty tam pracovali v nějakých podmínkách a říkali, udělali jsme chybu, že jsme nezůstali doma v Africe, protože tady prostě pro nás nic nebude. Jo.
Nehledě na to, já si pamatuju, když začala ta migrační, že jo, to byla ta 2014-2015, tak de facto ty migranti taky měli speciální SIM karty, byly pro ně dokonce i speciální kreditní karty, které byly přednabité, že jo, takže měli tuhle tu podporu. Já si myslím, že jako Evropa a takzvaně moderní civilizace jim byla vstřícná, ale jako ten nějaký pozitivní prostě krok nějakého toho splacení prostě toho, že oni budou pracovat a budou prostě se snažit. Já bych řekla, že Martine, víc než vstřícná, no. Jo, že to bylo přímo plánované, ano, to bylo. Velmi podporované a ty konce, které jsme říkali, že to vzniká tady papiňák, který jednoho dne bouchne, no tak to byl zámysl, jo, aby vznikla takováhle situace. Ale proč jako protože Afrika je chudá, proč je odtamtuť neustále lákají ty mladé muže pryč? Proč? Vždyť je to naprosto zbytečné. Když se podíváme na Afriku, tak vidíme, že to je kontinent, který má velkou budoucnost. Prakticky v každé zemi mají bohatství. A když to tady jenom vyjmenuju, a není to úplně všechno, tak je to uran, zlato, diamanty, plyn, ropa, káva, bavlna. A v každém státě mají zásoby ještě, které nejsou vůbec prozkoumané. Neustále se tam objevují nové zdroje, třeba právě ropy, kterou Evropa potřebuje. Evropa chudne, Evropa sama sebe ničí a je tady podle mě záměr zbavit Afriku síly mladých mužů, kteří mohou být co platní ve zbrani, to znamená vojáků a vůbec vlastně mladých lidí, kteří by mohli Africe dát budoucnost. A to jinak to nevidím. A podívejme se Západ. Co dovede Západ? Buď to kolonizoval a teď povýšil na vyšší úroveň, to je neokolonialismus. Je to prakticky to samé, už jsem to říkala, ale je to vlastně drancování bez jakékoliv zodpovědnosti a je to velmi výhodné přes bankovní systém a tak dále. Takže Evropa vysává Afriku a v podstatě tam ničí tu mladou populaci tím, že ty schopné mladé muže posílá nebo odvádí do Evropy. V té Evropě je nečeká žádná budoucnost. Skončí v různých gangech a jako, že by se nějak chytili, že by budovali něco, že by byli řádně zaměstnaní. Oni mnohdy, anebo většinou jsou i třeba sezóně zaměstnaní u nějakých farmářů a podobně, ale jaká je jejich budoucnost? Oni jsou vykořenění. Tady ještě zajímavá věc. Tady nás poslouchají takový ty mladý hošíci, jak mají ty MacBooky, iPhony a tak dále. A jestli pak víte, že třeba v těch firmách, kde se tyhle ty přístroje vyrábí, tak se nedodržují prostě normy, jsou tam špatné prostě podmínky pracovní. Proč teda taky nikdo z vás se nezajímá, jakým způsobem byl vyroben, v jakých podmínkách ten váš iPhone, ten váš MacBook? Proč tam prostě neuděláte nějakou prostě tu misi za ty lepší podmínky, když teda chcete být multikulturní a chcete prostě zachraňovat svět? To vás nezajímá. Takže takhle, pokud jsou u toho nějaké minerály, které jsou potřebné právě k výrobě různých komponentů a tak dále, tak mnohdy tam právě, ano, právě otročí děti, tam jsou děčtí otroci a o tom se nemluví, tady se mluví o tom, že musíme přijít. A to je taková ta falešný soucit, který je vzbuzován v lidech, ale ten skutečný, aby se vyřešily příčiny toho odchodu těch lidí, že mají představu, že jdou do něčeho lepšího, že dostanou, že budou bohatí, budou mít dům a tak blábla, auto a tak dále. A to, co jsme tady už omílali xkrát, jo, tak to je prostě, to jsou všechno falešné představy. A ty lidé, jak říkám, tady nemají prakticky žádnou budoucnost. Mně spíš přijde, že ty zastánci tohohle, jakože spíš je to taková móda dneska. Jo. Tak, Moniko.
Je ano, to řekl to dobře Martin, řekla si to dobře ty, je to móda, představy, že jako to připadá takový, jako že si někdo myslí, že si tím jakoby vyčistí svědomí, když tamhle bude stát jakoby za to a bude hlásat všude, že on je ten hodnej a lidu mil a já nevím co, za každou cenu. Ano, přesně tak. Za spoustou těch věcí jsou děti, které jsou zneužívány a jestliže to takhle půjde dál, tak se pro ně nic nezmění, nebudou tam mít žádnou šanci na lepší život. Potom samozřejmě jsou zase neziskovky a zase politické neziskovky samozřejmě, o těch mluvíme, které opravdu jezdí do těch zemí a lžou a slibují právě, ty jsi řekla správně to, jakože ty lidi nebudou mít šanci prakticky vlastnit nebo mít dobré zázemí, domy, dobrou práci, aby se uživili, aby prostě měli pěkný život. Oni jim toto všechno, jakoby, oni malují prostě nějaký ráj na zemi tím, že oni nechají vlastní práci. To jsou, já jsem byla svědkem vyprávění právě několika migrantů, dejme tomu, řekněme to takto, kteří právě jako už jim bouchli saze, když to tak řeknu, protože viděli, že se dostali do horších podmínek, než měli doma. Ano. Ten jeden pán byl normální zedník, africká střední třída. Africká střední třída, OK, není to jakoby střední třída v Evropě, ale měl normální život de facto v Nigérii, na jihu Nigérie, pracoval jako zedník, hlad neměl, no ale tím, že samozřejmě to byl mladý muž, kterému tamhle do hlavy furt tloukli to, že tamhle bude mít nějaký, když se mu bude chtít zachtít tak i nějaký Ferrari, Lamborghini a takovýhle, a domy a já nevím co všechno, že tam na něj čekají, no tak potom samozřejmě upustil, že jo, to kladivo a odešel z té práce, kterou měl a vydal se prostě za tímto slibovaným rájem, který samozřejmě nenastal, protože tento člověk skončil u mafiánů jako novodobý otrok na poli, kde byl tlučen a kde dostávali takovýto minimum nějakých peněz, aby na to, aby si prostě koupili opravdu málo věcí, které by mohli, a kde teda bydleli v takových těch jakoby bidonvilách, vyloženě v Kalábrii, kde bylo opravdu udělaných z plechů, že jo, nějaký příbytky a to on doma neměl. On měl doma byt, jak říkám, střední třída jižní části Nigérie a on si pohoršil. Mm-hmm. Tak tady je právě to nejhorší na tom, že jsou tady ty síly, ty organizace, které záměrně lžou a organizují a ženou sem ty proudy těch lidí a jsou tam samozřejmě zatím různé zájmy, samozřejmě za vším hledají peníze, že? To je jasné, to prostě tam se jedná vždycky jenom o biznis. A to, jestli je to ten člověk, anebo jestli je to prostě kus tamhle dřeva, tak pro ně je to naprosto na stejné výši. Jim o lidi nejde vůbec. Ano. Ty jsi to, Moniko, řekla velmi dobře. Oni jim naslibují vzdušné zámky a ty lidi dají přednost nějakému stabilnímu zaměstnání a práci, tomu pocitu, že přijdou bezpracně k bohatství, že budou mít všechno a de facto končí v novodobém otroctví. Tak asi. Opravdu. Musím říct, že tento člověk, o kterém mluvím, se do své rodné zemi vrátil, protože nastala možnost takového toho vlastně dobrovolného návratu, kdy teda
ten stát samozřejmě v tomto případě Itálie uhradí veškeré vlastně náležitosti s jeho návratem, náklady, letadlo a tak dále. Jo. Takže tento člověk se vrátil domů ke svému řemeslu a takových lidí je hodně, ale ne všichni se vrátí, protože mnoho lidí se zadlužilo, zadlužili se jejich rodiny a oni se prostě nemohou vrátit, aniž by vlastně ty své dluhy zaplatili, takže ano. Tam končí, ano, samozřejmě u té mafie, kdy teda třeba prodávají drogy a tak dále, stávají se z nich lidi, kteří nemají bez východisko žádné jiné, jsou bez východiska a to je nebezpečné, ano, protože ty lidi udělají naprosto všechno. Nemají co ztratit. Přesně tak, to jsou lidi, kteří nemají k té zemi vůbec žádný jiný vztah, než opravdu přijít k nějakým penězům a těmi vyřešit svoji budoucnost, což je ten problém, protože jako dostat se k prachům nějakým větším a být za vodou, to je jako dost těžko realizovatelné v takových podmínkách, jaký jsou. Oni jsou pouze určení k tomu, aby je někdo využíval, zneužíval a je potřeba, aby se to uvědomovali už teda někde doma, aby byli vzdělaní. To je problém taky toho, že ta Afrika, že ti lidé jsou tam nevzdělaní. Asi to školství a všechno by mělo víc prostě ty lidi, víc jim rozšířit jejich obzory. Je docela zajímavé, když se konal summit Rusko-Afrika, tak jedna z věcí, kterou prezident Putin nabídl Afričanům a jejich teda zástupcům, že mohou studovat v Rusku. V současné době tam bylo kolem asi 27 tisíc, no prostě se to má navýšit o stovky tisíce lidí, to číslo bylo asi 270 tisíc, to finální, že by tam mělo teda přijít nových studentů z Afriky s tím, že se navyšují v Rusku kapacity, aby to vůbec zvládli. Tak i to, jak říkám, to vzdělání, aby si ti lidé uvědomili vlastně, co, jakou mají cenu a kde mají budoucnost. Ta budoucnost není v tom, že budou prodávat drogy, ale ta budoucnost je v tom, že budou budovat svoji zemi, která je bohatá, svůj kontinent, který je úžasný, nádherný a kde oni mají svoji budoucnost. Je to přesně tak, vlastně já už jsem to tady několikrát říkala, můj kamarád Tony Wobby, který byl senátorem v Lize, ten člověk se narodil v Nigérii, je to člověk s dvouma univerzitama, je to člověk, který nepřiplul na lodi nelegálně, který přijel studovat a kdyby nepotkal svoji budoucí ženu, tak by se byl vrátil do Afriky a byl by tam jistě velmi platný. Nicméně Tony Wobby samozřejmě je člověk, který má kontakty, který má možnost lépe jednat a vyjednávat právě s tamními vysokopostavenými osobami, protože ještě musíme říci, že oni nám nevěří, mají špatné zkušenosti s Evropany, takže on byl velice on už má jinou funkci, takže v tamté své funkci, když byl v zahraničním výboru, tak byl velice užitečný. Nicméně velice zajímavá byla jeho studia nebo přenos dat, kdy vlastně nám říkal a to velice jakoby intenzivně, že ať už prostě přestaneme mluvit o Africe jako o chudé zemi. Ano. O zemi, kde je prostě jenom hlad, bída, svrab a nic jiného. Afrika je vlastně z 20% má úrodnou půdu z celé vlastně země, 20% v Africe. No, ano.
a má dokonce 25% síly, která by byla schopna obdělávat, ano, tu zemi. Takže Tony Voby řekl, ať už si prostě tyhle ty pohádky necháme zajít a ať se díváme pravdě do očí. Tady jde jenom o to prostě chtít a to korporace nechtějí samozřejmě. Oni se jim nehodí, aby mladí lidé s nějakou perspektivou budoucnosti zůstávali u nich v zemi a aby budovali tyto státy, aby budovali vlastní zemi, protože tím pádem oni by přišli o lehce získané vlastně primární hodnoty, suroviny a vzácné kovy a tak dále. Tak. Kdyby tam byly ty lidi, kteří by byli schopni to zpracovávat a například prodávat už jako hutovou surovinu, zpracovanou surovinu, že jo? Přesně tak, aby to nebylo jenom drancování toho základu, ale aby vlastně tam už byla nějaká přidaná hodnota, kdy teda je z toho větší zisk pro tu zemi. No a říkáš přesně to samé, co teda jsem říkala já. A je to myslím, takový snad normální pohled na Afriku, kdy skutečně je potřeba se dívat na ten kontinent, že je to kontinent, který má budoucnost a díky tomu, co všechno se tam našlo, jo. Jaké úžasné zdroje, jaké vzácné kovy a všechno, co tam je, tak jsem to četla před chvílí, tak je potřeba se dívat tímhle prismatem a ne, že tam jsou takový ty chudáci. Chudáci jsou všude, jsou tady v Evropě, podívejme se, kolik je tady bezdomovců. Jo. A my řešíme naprostý nesmysly právě. Já si myslím, že tam je i ten kolonialismus, který ten západ má tam v sobě zakořeněný, tak ten vlastně té Africe sice tam vybudovali taky lecos, jako je to pravda, ale je to takový vnucování vlastně těch evropských hodnot těm lidem, kteří byli nastaveni úplně jinak. My tady chceme, aby oni se přizpůsobili nám, ale tam, když kolonizovali Afriku, tak nikdo se nepřizpůsoboval černochům a těm kmenům a tak dále. Jo, každý si tam razil prostě tu svoji kulturu evropskou a teď jsme tady ve sporu, protože my chceme, aby oni převzali naše hodnoty, ale my jsme to předtím nedělali, takže je otázka, jestli vůbec máme na to právo. Ale prostě mně přijde i jedna věc, že tady si jako Česká republika taky hrajeme, že bychom chtěli být tou Amerikou a prostě si střílet z toho kanónku a obsazovat a dělat si takovou tu koloniální politiku. Podívejme se na Petra Fialu, jak tam byl na té fotce s tím Zelenským, jak tam seděli na tou mapu a říkali teďka to křídlo tady a tady je prostě to úplně vidět, že my bychom toužili být vlastně ten usurpátor, jo, ta velmoc. No ano, my se vrátíme ještě teda do té Afriky. Moniko, ty jsi chtěla něco říct? Já jsem jenom chtěla podotknout, že samozřejmě evoluce má nějaký vývoj, takže samozřejmě byly doby, kdy vlastně na jednu stranu bylo dobře, na druhou stranu třeba méně dobře nebo nedobře. Nicméně zase, co jsem mluvila s několika Afričany, tak zase tam mi vyprávěli například, zase to jsou takové důležité věci, když se v rodině mluví, takže když se vypráví, jo, protože tam máme vlastně takovej ten, jak bych to řekla, přenos vlastně té reality, jaká byla, takže mluvila jsem s několika lidma z Afriky a tam zmiňovali právě dědečka, babičku, kdy teda jako zase říkali, jakože si mysleli, že úplně to bylo špatně všechno, když tam teda vlastně ta Evropa, teda ta Afrika fungovala jako sýpka, že jo, kde teda se všude, jako bohužel teda říkám, když byly ty kolonie, ale všude vlastně se pěstovala a tak dále, tak na jednu stranu to bylo
takové jakoby nevolnické, ale zase ta druhou stranu říkali, že tenkrát ale neměli takovej hlad jako teď, ano. Když prostě se těch nevolníků zbavili a pole už vlastně neexistují, země leží ladem a mění se v hroudy a písek. Takže tím chci říct, protože samozřejmě nezastávám kolonizování a tak dále, chci tím jenom říct, že je potřeba, aby se ve všem našla správná rovnováha. Určitě, ano. A to je důležité. Já také neříkám, že kolonialismus byl jenom negativní. Negativní v tom smyslu, že oni skutečně třeba, já nevím, v té Africe, hodně Francouzi, vybudovali infrastrukturu. A to je pravda. Ale podívejme se, to nebylo zadarmo. A v těch obchodních záležitostech a vůbec spravování státu, tam měli možná víc učit ty domorodé, aby se naučili spravovat tu zemi, ale to určitě zájem tady žádný nebyl. A já razím teda tu myšlenku, že je důležité partnerství. Je pravda, že Afrika má úplně jiný vývoj než Evropa. To je pravda. Když si vzpomenu, že někdy v 60. letech Sigmund Hanzelka tedy nafilmovali domorodce v Africe, tak to byly skutečně divoké kmeny. Takže oni mají tu dobu vývoje velmi odlišnou, než mají Evropané. Ale já si myslím, že to jsou docela učenliví lidé a že oni mají možnost ve zkrácené době si uvědomit to, že ty země, že jsou jejich. Podívejme, co by třeba čekalo, kdyby byli v Americe, co čekalo Indiány. V podstatě skončili v rezervacích. Ta země jim byla ukradena. Já nebudu soudit, jestli je to dobře, nebo to není dobře, jo, ale stalo se to. A tak to bylo naplánované i s tou Afrikou. Takže je to otázka filozofická, etická a tak dále, je to složitější. Ale vývoj je tam jiný, než byl v Evropě. S tím snad se mnou budete souhlasit. Ano, jak už jsme řekli, evoluce se vyvíjí taky díky vlastně podmínkám, životním podmínkám, teplotním podmínkám a tak dále, takže samozřejmě informace a tak dále, těch aspektů je mnoho. V teplých zemích nebyla taková nutnost se učit zásobování, aby se přežilo, když je zima, že jo? Takže tam se to jakým způsobem trošičku zabrzdilo na takové té, v takové té etapě těch sběračů vlastně, že kdy teda, jo, a to všechno má samozřejmě vliv, priority samozřejmě jsou dané jinak. To je všechno prostě, tak to je. A Tomáš, asi k tomu není nic víc, co říct. Mm-hmm. Samozřejmě zůstáváme u toho, že ve všem a kdekoliv na světě je potřeba zachovávat taková ta správná rovnováha, aby to bylo dobře. Mm-hmm. Ale to máš pravdu naprosto, že životní podmínky, do kterých se dostane lidstvo, společnost a tak dále, taky formují. A lidé se musí mnohem víc snažit právě tam, kde ty podmínky jsou nepříznivé, tak i to mělo určitě velký vliv právě na vývoj Evropy. Určitě. Tak, vážení, ještě máme 2 minuty do konce, takže Moniko, tohle, to jsi si řekla, to je to je pravda a je to zajímavý postřeh k celé té situaci. Jako toho vývoje lidstva, podívejme se třeba na
Egypt. Z Egypta také přicházejí do Evropy migranti. Mimochodem, minule se říkala, že největší počet migrantů, kteří se dostali do Itálie, byl z Gvineje. Jak to vypadá? Jak to vypadá dneska, tak to můžu říct. Má prvenství. Říci. Myslím si, že ta Guinea zůstává. Teď se na to podívám. Jo, ještě odpovím na tvoji otázku nebo postřeh. Když jsme srovnávali ty čísla nebo ty nejvyšší čísla, tak si se trefila do těch letopočtů, dobře si si to pamatovala, takže právě v roce 2016 ten rok byl zakončen s číslem 181 436 nelegálních migrantů přes moře a rok 2017 nemáme problém dohnat, tam to číslo bylo 119 310, takže tam jsme prostě prakticky za bukem, když to tak řeknu. A podíváme se, jestli se mi tady, ano, objevuje se mi znova toto číslo. Máme tady tabulku ze dneška, takže ano, máme tady Guineu jako prvenství 12 856 kousků. A druhá zůstává zase Costa d'Avorio, tedy pobřeží Slonoviny. No a ta třetí a čtvrtá příčka zůstává, hleďme, Tunisko a Egypt, kde v tuto chvíli tráví spousta našich známých příjemnou dovolenou. Paradoxně. Ano. Takže tímto paradoxem, vážení milí posluchači, skončíme první část dnešní dvouhodinovky. A Martin tam má pro vás nějakou písničku. Ne, máme tady pro vás připravený článek od Ivana Noveského, ano, který vlastně popisuje tu situaci u nás a bude to vlastně takový oslý můstek taky k tomu tématu, co máme vlastně po přestávce. Takže ano, podíváme se na to, jak se vyvíjí naše hospodářství, naše HDP a jak se vyvíjejí platy u nás na Slovensku a Německu. Je to opravdu zajímavá informace, takže přeji příjemný poslech. Ivan Noveský dne 25.8.2023 na svém facebookovém profilu zveřejnil velmi zajímavé informace. Fiala se vzteká na Evropskou unii. Neuvěřitelné. Mezinárodní měnový fond z Washingtonu včera zveřejnil nejnovější ekonomická data, z níž vyplývá, že český premiér Petr Fiala okrádá české zaměstnance o 18 500 korun měsíčně a Heger slovenské zaměstnance o 533 eur měsíčně. Přestože česká ekonomika letos podle Mezinárodního měnového fondu dosáhla výkonu 61% německé ekonomiky, tak české průměrné mzdy jsou jen 42% průměrných německých platů. Slovenská ekonomika letos dosáhla úrovně 46% výkonu německé ekonomiky, ale slovenské průměrné mzdy jen 33% průměrných německých mezd. Přitom podle výkonnosti ekonomiky by mzdy Čechů letos měly být 61% německých mezd a mzdy Slováků 42%. Tabulka včera zveřejněných údajů Mezinárodního měnového fondu. HDP Německa na hlavu 51 383 amerických dolarů, průměrný plat 4 100 eur. HDP Česka na hlavu 31 368 amerických dolarů, průměrný plat 1 725 euro. HDP Slovenska na hlavu 23 457 amerických dolarů. Průměrný plat 1350 eur. K tomu není co dodat. Profesor Fiala se vzteká na Evropskou unii, že zveřejnila údaje o tom, jak se v Česku hospodaří. Nejdražší energie, nejdražší potraviny, největší zadlužování státu a teď nová data Washingtonského ústředí globalistů Mezinárodního měnového fondu dokazují, že Češi vytvářejí svou prací neuvěřitelný zisk, ale nejsou za něj spravedlivě odměňováni, jako je tomu v Německu. V čem je problém?
Buď lžou statistiky Evropské unie a Mezinárodního měnového fondu, anebo lže profesor Fiala a o tom víme své. Z údajů Mezinárodního měnového fondu o vývoji ekonomiky Česka i Německa je jasné, že odboráři mají pravdu, je třeba zvýšit české mzdy a je třeba zdanit zahraniční obchodní řetězce a další monopoly a cizí kapitál. Drancující Česko. Když to dokázali letos Poláci, jakože to nedokážeme my, profesor Fiala zešílel a místo toho, aby řešil oprávněné ekonomické požadavky občanů, kteří už nemohou díky bídným českým mzdám platit evropské ceny potravin a energií a ani si nemohou pořídit slušné bydlení, znovu a znovu, jako včera v Liberci na poradě Pirátů, donekonečna vykřikuje, že extremisté a populisté, které porazil ve volbách, se pokouší rozvrátit republiku a demokracii. A přitom pravda je prostá. Profesor Fiala svým ekonomickým a politickým diletantismem sám rozvrací ekonomiku. A aby ho nikdo nemohl za jeho manažerská selhání kritizovat, tak osočuje každého a pokouší se zavést cenzuru, je třeba ho urychleně vyměnit, než napáchá ještě větší škody, než se mu zatím povedlo. Nejlépe je nepoměr platů a výkonnosti ekonomiky v Česku a v Německu vidět na minimální mzdě. Německá minimální mzda je 12 eur na hodinu, tedy 2050 euro měsíčně, což je 48 850 korun. Česká minimální měsíční mzda je 17 300, tedy jen 35% minimální mzdy německé, ale podle letošní výkonnosti obou ekonomik by měla být 29 800 českých korun, to je 61%. Přitom výši minimální mzdy stanovuje vláda České republiky nařízením vlády. Je tak evidentní, že profesor Fiala má vzhledem k poměru výkonnosti české ekonomiky k německé prostor pro zvýšení české minimální mzdy až o 12 500 korun měsíčně. Tím by vytvořil tlak na zaměstnavatele a ti by museli odpovídajícím způsobem zvýšit mzdy zaměstnancům s jinou než minimální mzdou. Byl 1. květen, svátek práce. Tento svátek se slaví na památku amerických dělníků, kteří v roce 1886 zemřeli při masové demonstraci za 8-hodinovou pracovní dobu a spravedlivé mzdy. Požadovat důstojnou práci a důstojné mzdy není projevem žádného extremismu ani populismu, jak si myslí profesor Fiala a jeho nevzdělaní lidé. Ostatně, jakmile po volbách nastoupili do úřadu, hned si všichni pořádně zvedli platy. Tolik celý příspěvek. Je to tu zase, máme cenzorový prase. Ten, kdo nemá správný názor, bude opět končit v base. Víra je ve státní kase, přesto věrně daný trase. Budou svorně pochodovat vládní loutky v plný kráse. Občany mají na vocase, ustála u zadku zdá se. A tak než si pro mě přijdou, zpívám si tu na terase. Hej! Tady zase mlčení, skřípění zubů. A kdo mimo hnese, tak ten dostane přes hubu. Takže vítej v novým světě s uniformou v líbí tváře. Demokraticky tě sejmou, směle označí za lháře. Ještě bude jim i tleskat porobený lito český. Ze strachu, co bude dneska, možno koupit za groš mrzký. Hej!
svoje huby, tak sedíte na prdeli při poslechu týhle hudby. K čemu zpívat slepný fráze, když tak nízký pudy stačí na jízdenku v horský dráze, kde nás dobrý bydlo tlačí. Zbytečně se srocujeme, dobře, bohužel už bylo, navzájem si děkujeme, že je v Česku prázdný silo. Hej! Vážení a milí posluchači, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Večery pod lampou. Volám Moniku. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším. Výborně, dobře. A vedle mě sedí samozřejmě Martin, takže my jsme poskočili do druhé poloviny pořadu a vzhledem k tomu, že jste měli možnost poslechnout si informace, které jsem vám načetla z facebookového profilu pana Noveského, ty informace byly opravdu zajímavé, no tak konec konců pan Noveský je odborník a vyzná se právě tady v těch hospodářských záležitostech. Já tady k tomu ještě jenom řeknu, že inflace v Česku nejvíc dopadla na důchodce. Mezi lednem 2020 a březnem 2023 vzrostly ceny v České republice kumulativně o 33%. Lidé za tuto dobu přišli o třetinu úspor a to chce ještě fialová vláda snižovat valorizace důchodů. Tak si to jenom vemte, na kolika procentech my jsme z HDP srovnání s Německem. Je to 61% zprůměrováno. A jaké příjmy mají v Německu, jaké tam mají i sociální vymoženosti, o jakých se nám tady vůbec nezdá. Opravdu se chová vláda v čele s Fialou k vlastním lidem a ke starším občanům, díky nímž může rozkrádat, protože to, co tady bylo postaveno ještě za socialismu, tak ještě stále vytěžuje, včetně Temelína, který byl Dukovany a tak dále. Takže vidíme, jaká je tady situace. A těm občanům, kteří se podíleli a budovali tady tu infrastrukturu, tak vlastně těm teďka snižuje jejich životní úroveň. Je to
opravdu nechutné a je z toho zcela zřejmé, že vláda, která tady je, ta pětikoalice, to není vláda pro české občany, ale to je vláda, která vládne dobře jinému národu, a sice Ukrajině. Tam ty podmínky k ním, oni jsou benevolentní a jsou ve všem protěžování. Vidíme to i v případě nějakých trestných činů, jak o čem se mluví. Takže ne, vážení, to, co tady se děje, to opravdu není v gesci pro české vlády, ale je to vláda lidí, kteří se zpronevěřili ještě všemu, co hlásali před volbami. Ještě tady jsem četl na diskuzi, vlastně zase bylo ta téma přijetí eura. Tak říkali, no, oni ty odpůrci nám stejně umřou, takže my si potom prosadíme všechno, co budeme chtít, i to euro. 10, 20 pohlaví, 40, já nevím, jsou všechno možný, jo. Takže takhle to malujou. S tím, že počítají, že všichni odpůrci budou vlastně, kteří jsou starší, tak vlastně odejdou. A nikdo už se teda tomu nepostaví, jo? Takže v tomhle tom případě. A jako by to nestačilo. Jako by to nestačilo. Tak samozřejmě je spousta lidí, kteří by chtěli něco řešit a tak dále. Ale já jsem teda opravdu zhrozený. Teďka, když jsem viděl video pana Havla s panem Kollerem, jak oni si to teda představují, že teda měli nějaké to řešení, nejdřív takové ty řeči o přežití a tak dále v lese a já jdem doma, co si máte uvařit, když je nějaká záplava, takovýhle věci. No a pak jsem se dozvěděl, že vlastně řešení vlastně prakticky oni nemají, oni mají takové to řešení, že se čeká na nějakého člověka, který teda bude takový ten zálesák, který teda bude bojovat o to přežití, ale zároveň bude to renesanční člověk, který bude se vyznát ve všem, v politice, v ekonomice, ve vojenství, má fyzičku, hezky vypadá a ten postaví vlastně tu alternativu s tím, že teda bude takový, že vlastně se zalíbí panu Kollerovi a panu Havlovi a oni řeknou, tenhle ten člověk a jeho skupina, to jsou ti mesiášové, to jsou ti svatí, kteří nás teda vyvedou a když nás teda budou poslouchat a budou teda vlastně dbát našich rad, tak my řekneme, to jsou oni, volte je a tak dále. No, ale já nevím, kde by teda tyhle ty lidé se měli vygenerovat, tyhle ti svatí, krásní, dokonalí, vzdělaní, kultivovaní, psychicky odolní a tak dále. Takže prostě tyhle ty lidé razí jednu věc. Prostě nedělejme teďka nic, čekejme prostě, jak to dopadne a když ta naše loď se bude potápět, tak se možná objeví nějaký ten kapitán, nějaký ten mesiáš a my to posvětíme a on nás zachrání. Martina, ale to se říká vždycky, tohle to se říkalo de facto ano. I před minulými volbami, jak dopadly, vidíme, 108 pro chytře a vyčúraně udělanou pětikoalici systém nebo metodu, kterou bohužel opozice a národní síly, kteří to nepochopili, nebyli schopni se zhostit té výhody vytváření koalic a prostě tak. Takže ta, jak se říkali, že jsou to demokraté, tak ti v uvozovkách demokraté, samozřejmě demokratická opozice, já se musím smát, ještě když si na to vzpomenu, no tak ti se teď chovají velmi nedemokraticky se svojí 108, kdy jsou skutečně vysmátí. A tohle to bude čekat vlastně opozici i při dalších volbách. Vždycky jsou nasazení lidé, kteří se tváří jako ti nejlepší vlastenci a většina lidí, kteří volí srdcem, to jsou ty srdcaři, já je mám ráda, protože to je hezký, když prostě člověk je zapálený, jenže s emocemi toho člověk nikdy, co se týká voleb, nedosáhne daleko, protože je potřeba volit rozumem. Já to chápu, ale fakt spousta lidí má v sobě takový ten pocit, až jak bych řekla, že to musí lámat, že jsou tak až anarchistický. Ano. Jo, a to je velký problém.
Bohužel... Podívejte, když se podíváte na současnou koalici, tak tam bylo jasné, že ty všichni lidi, že tam jdou kvůli svým prebendám, kvůli prachům, jo, budou vysmátý, budou mít teplý místečka, už se byli dokonce i na to podívat, si vzpomeňte, že šli do parlamentu. Ano, Piráti, tam, kde bude party. No, přesně, oni si to tam okoukli a už si i sedali na ty... To, Pirátům to tedy nevyšlo, protože je přečural STAN chytře, jo. Takže, jak vidíte, i ti Piráti jsou prostě svým způsobem velmi stupidní, jo. A i když zapůsobili třeba na část obyvatelstva a vytvořili si voličský elektorát, tak stejně zase jako byl někdo ještě chytřejší. Takže tam jsou ty boje taky, jo, ale bohužel u těch vlastenců, kdy my jsme zoufalí, že ta situace je taková, protože my chceme tady tu zemi pozvednout, my chceme, aby se tady lidem dařilo dobře. A to je, vidíte, kdežto té koalici těm jde o to, aby se dařilo dobře, aby měli oni. Jo? Takže když myslíte na ty druhý, tak propadnete, když myslíte na sebe a uděláte to takováhle banda, no tak vám to vyjde. Tak teď je potřeba zvolit správnou taktiku. Ano, a vem si, že ta pětikoalice má to reálné řešení pro sebe, které pro ně funguje, že ne pro nás, ale pro ně. No. A my tady prostě se snažíme nějaký nesmysly, to znamená, buď to jsou tady ty pidi strany, které teda se o něco snaží dobře, to je aspoň teda nějaký rámec, když teda víme, že teda jako to je k ničemu, ale tak mají na to právo. A pak jsou tady ti dva lidé, kteří prostě řeknou, nedělejte nic a čekejte na někoho. Teď Ježíš Maria pro Boha, teď jako se to otočí proti těm dvou lidem, že tady prostě oni budou žít hůř a hůř, jo. A jestli teda se teda holedbají, že pan Koller a pan Havel, že teda mají teda nějaký ten příjem a že teda když bude nejhůř, tak stejně na tom budou furt líp než ty ostatní, který teda je nábožně poslouchají, no tak to teda nevím, to není moc hezký. Já bych teda k tomu, co říkal, že jenom doplnila bych to, že pan Koller ani pan Havel nejsou žádné morální autority. Já za tím mladším vidím spojení s Milionem Chvilek, pro které pracoval, a teprve před rokem říkal, že vlastně prozřel, jo, takže to uvažování vidíme, jaké tady bylo. A ten druhý s přezdívkou Tank, protože spolupracoval a zřejmě zase spolupracuje, tak opět nedělá nic jiného, než že rozeštvává. To je problém pana Kollera, protože asi kam přijde, tam rozeštvává. No, takže bohužel všude, kde on byl, tak byli rádi, že se ho zbavili, takže on potřebuje teda nějakého noschleda, ale je to takový solitér, který se chce někde uchytit a uplatnit, a zatím mu to teda nevychází. A myslím si, že vůbec nemá právo na to, aby on ukazoval prstem, říkal, to je správný, vlastně to není správný vlastenec a tak dále, ale jeho cílem je poškodit SPD, to bylo cílem i pana Havla svého času, prostě oni, to je možná jediné, co je spojuje, nenávist k SPD. SPD chtějí uškodit, protože SPD je jediná parlamentní strana, která se skutečně bije o lidi. A takže pakliže to lidé nepochopí, tak ne každý, komu není z hůry dáno, skončí se 108 v dalším volebním období. Takže vlastně, když je to vemem takové shrneme, tak vlastně těm dvou pánům nejde o nějaký prostě nápad, jak to vyřešit, ale jde o mstu. A mně teda přijde, když teda pan Koller hodnotí Vladimíra Kapala, tak on před rokem 82 sloužil tomu režimu, jo, pak byl za ty demokraty, za to NATO, a pak se teda dal k těm vlastencům a teďka jakoby se otočil k těm anarchistům a říká, že teda ty volby nemají smysl a tak dále. No. Já pamatuju si na to, jak odešel ze Svobodného vysílače protože mu vadilo, že tam razili to, že lidi nemají chodit k volbám. A pak tam zase po letech přišel, už nevěděl, proč odešel, a já si na to pamatuju, že on i to tady říkal, že mu vadilo, že tenkrát tam razili, aby lidi nechodili k volbám, a teďka vlastně de facto on zase razí to, co kritizoval u druhých. Mm-hmm. No,
To je jeho osud. Tak a teď dáme Monice šanci. Moniko, já vidím, jak se to vždycky před volbami takovéhle nálady přelévají. Jak tady u nás, pak u vás v Itálii. Teďka je to takové, že se vlastně přelévají stejně v obou zemích. Možná trošku, že jste na tom lépe, ale zase s těma migrantama. No my tady s Fialou. Takže co ty na to, Moniko, řekneš? No, já tady vidím stále se opakující tabulku nebo model. Když se podíváme na minulé volby, tak cirka rok až rok a půl před volbami se začaly nějakým způsobem objevovat figurky, které nikdo neznal a které teda nějakým způsobem jakoby chytali do svého fanklubu lidi z vlastenecké scény, ano. Samozřejmě jako účelově, teda aby se ta vlastenecká scéna tříštila a vše samozřejmě za účelem, aby se odvedly hlasy SPD. Úkolem je, nebo bylo a je stále uškodit SPD, protože ta jediná konkrétně je zastoupená v parlamentu, takže svým způsobem může nějakým způsobem zasáhnout a když bude mít samozřejmě větší zastoupení těch poslanců, tak potom může opravdu konat. Proto se to samozřejmě nehodilo, takže spousta různých aktivistů, já nebudu nikoho jmenovat, každý ví, co se dělo. Každopádně neznámé jména najednou prostě se dostali na scénu, všechno vědí, všechno znají, samozřejmě nějaká podpora od někud. A jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že tady máme pětikolku a vlastně volby fungovaly spíš jako nějaký ten fanklub na určité figurky. No a tím se teda vlastně úkol splnil. Ale nesplnil se úplně, protože SPD tam zůstalo v tom parlamentu. Nepodařilo se je rozbít, takže samozřejmě zase nová figurka nebo nové figurky a rétorika a už to jede. Hledá se stále nový mesiáš, stále podle kopíráku. Myslím si, že lidi už by to konečně měli pochopit a když už teda nesou nebo aspoň nějaký ten milion ztracených, vyhozených hlasů nese na svých bedrech, já vím, že se to špatně poslouchá, ale je to tak, nese na svých bedrech vlastně tíhu toho té chyby. Ano, toho zoufalství. Toho zoufalství a takže tentokrát by se mohli konečně poučit, že věci se dělají zevnitř a může udělat ten, který uvnitř je a který dostane tu dostatečnou podporu a sílu konat, jako tak to je, jinak to prostě nebylo, není a nebude. Takže někomu se to může líbit, to, co jsem řekla, někomu se to líbit nemusí. Samozřejmě každému nemusí být každý sympatický, ale není to jenom o jedné osobě nebo o dvou osobách. Těch lidí, kteří tam konají a pracují vždycky, je více. Takže volby nejsou o sympatiích, ale o výsledku a o dopadech a o konkrétních jednáních. Opravdu to není žádný fanklub nebo volba nějakého muže roku a tak dále. Já mám takový dojem poslední dobou, že opravdu se to někteří lidé to tak mají nastavený. To bylo jako s prezidentem. Ne, ten se nám nelíbí, ten nás nebude hezky reprezentovat. Tamhle ten je hezčí, ten ten vypadá lépe. A co by si o nás pomysleli tamhle v zahraničí, kdyby tam byl někdo ošklivej. Jo, prostě já opravdu
na tohle nemám co říct. Hmm. Ano, máš naprostou pravdu. Lidé si to pletou s nějakým reality show. No, ale... A asi jsou ovlivněný tím, co se tady děje v televizi. Prostě televizí samozřejmě médiama, to je pravda, ale velmi správně si řekla, že je potřeba se dívat na to, kdo jaké má výsledky. A to je právě nejhorší, že u některých třeba posluchačů já to jako sleduju, protože volají a vím, že jedna taková ta paní volevá tu ANSku, no a teďka byla úplně, nastoupila pětikoalice a po asi 2-3 měsících byla úplně zděšená, tak i měla tak jako hlas zděšený v rádiu, no a dneska, když se s ní člověk jako baví, tak ona říká, no ale já nebudu je volit toho takhle pan Kobza, tyhle ty se mi líbí, ale já mám problém s panem předsedou Okamurou a proto vlastně, když se mi bude dařit hůř a ten hlas zahodím a prostě poškodím třeba sebe a ty svý svoji rodinu a svý prostě vnoučata, tak prostě to nedám a budu to furt zkoušet nějakým takovým způsobem, protože budu doufat, že kdybych se potom se stalo, že vlastně budu volit zase špatně, tak když budou další volby, pak že se jich dožiju, takže tentokrát jako to nějak dám a že to budu moct třeba napravit, ale je to hrozný a já musím říct, že skutečně ty lidi nevědí, co činí, když prostě takhle zase chtějí riskovat a hazardovat. Jo. Protože tam mají nějaký blok, protože tam mají nějaké zábrany, osobní antipatie a málo pokory. A ono tam je taky tak, jako se řekne, když tam ta nebude ta naše stranička, tak vlastně my toho Fialu nemáme rádi, ale když tam ta naše strana nebude, tak my toho Fialu vlastně tak jako berem, protože sice to, ale my ho známe, takže vlastně nám zase ten Petr Fiala zase tak nevadí. No, ano, dokonce někteří lidé si ještě pořád myslí, že to nejlepší premiér, jakého jsme měli, pozor, jako to jako je fakt, ale byl teď sraz chvilkařů tam jako oni jsou také zklamáni, někteří jsou zklamáni z toho vývoje, de facto to byla akce hnutí proti Babišovské. Ano, proti panu Blažkovi, že jo. A oni očekávali nějaké výsledky, že teda jako se budeme mít všichni lépe, tak jak to sliboval Fiala. A najednou ty výsledky tady nejsou. Jo? Takže i tady ti lidé jsou taky zklamaní a někteří třeba i skutečně podporovatelé, dokonce podporovatelé i cenzury, se dá říct. Ano, najednou zjišťují, že jako je něco špatně, Martine. Já musím říct, že tady byl článek na Seznamu, to byla taková ta obžaloba Fialovy vlády, kdy tam vlastně majitel firmy Vedos, je ta hostingová firma, co se stará o ty stránky, o ty servery. A je to také firma, u které byl dokonce zvědavec, kde ho dokonce teda firma Vedos blokla. Tak pan majitel teďka si stěžoval, jak ten Petr Fiala, se kterým se teda několikrát sešel, jak to prostě dělá špatně, jak jsou prostě zákony špatný, že jo, právo prostě se tady furt mění, jo, a ty daně, a že on prostě neví, co teda má dělat, a že má teda problém, a že bude nejspíše odcházet z České republiky, že tu firmu teda prodá, a že teda se rozčiloval, že teda bude muset zaplatit nějaké daně a tyhle ty věci. Takže to je zajímavý, že člověk, který podporoval vlastně cenzuru, jo, tím, že vlastně blokoval ty weby a tyhle ty věci, nehledě na to, že ten obyčejný hosting mezi náma stojí za prd jejich, tak prostě teďka se diví a najednou se to vymklo prostě to, co on podporoval a teďka to jde proti němu a teď najednou se diví a co teda budeme dělat a já si odejdu a jak je to možný, když jsem tomu Petrovi Fialovi tak věřil, že mě tak zklamal. Dokud se těch lidí ta situace konkrétně nedotkne, dokud je neomezuje v podnikání a dokud mají ještě dobré výsledky hospodářské, tak jako kdyby se tady nic nebylo, ale jakmile se jich to dotkne, tak prostě tak začnou křičet, jenže bohužel to je takové to, že se chytají nějaké slámy tonoucí se slámy chytá, tak o tom to je, že ti lidé vlastně teprve tehdy pochopí, kam směřujeme. Dokud se mají tak dobře a
a podniká se jim, tak vlastně necítí za nikoho jiného, jsou to podnikatelé, ale je jim jedno a klidně se i zpronevěří principům svobody, a to na internetu je okamžitě znát, že? Tak prosím, ale když se jich to dotýká, tak by chtěli odcházet a nejlépe, když prodají majetek, tak ho nedanit. A ještě to jako jednu věc musím říct, že třeba podpora, když jste volali na vedlost, že něco potřebujete, tak prostě oni byli velice arrogantní. Takže mediálně na Seznamu to vypadá, že prostě to je špičková firma, no nevím, no, tak jako přístup zákazníkům není moc jako dobrý, no. Ale přesto teda mediálně to vypadá hezky, jaká je to firma velká a tak dále. Tak je to o zdražování, zhoršení podmínek pro podnikatele, zdražení energií, to víme, co to znamená, co to dělá i třeba v Německu, kde také odcházejí firmy do Spojených států, je to takový odliv chytrých hlav do Spojených států, což se teda líbí, líbí Spojeným státům, ale Německo na to samozřejmě doplatí. Takže v Německu je také propad hospodářský a ty veškeré sankce a to, jak Evropa, jak se Evropská unie a co dělá Evropská komise, kam vlastně směřuje tu Evropu, tak to všechno se projeví a projevuje se to i u nás. Četla jsem vám, jaká tady je inflace obrovská a o kolik se zvýšily ceny, že to zprůměr od roku 2020 do letošního roku, to bylo nějak 23 tedy, tak je to 33%. Já jsem teďka zapnul telefon, jo, promiň, že tě do toho vstupu. Ne, pohodu. Ale přišlo nám tady SMS-ka a já ji tady přečtu. Dobrý večer všem, já už kolera nemůžu ani cítit. Dnes jsem poslouchala Modrého jelena a tam rozebíral pan Bohuš, jak kolera pomlouval pana Druháka. Nechápu, jak pan Havel s ním může vystupovat. Kolera je namyšlený stařec a sláva mu stoupila do hlavy. Hezký večer, Sylvie z Ústí. Tak já neříkám, že pan Koller určitě v některých věcech třeba nemá pravdu, co se týče nikoho, ale on má teda taky máslo na hlavě, takže já si myslím, že teda jako by takové tvrdé soudy prostě neměl prostě vynášet. Jo. Babička říkala, ševče, drž se kopita, a to bych doporučovala panu Kollerovi, dělá to, co umí, ale opravdu už je to starší pán, který by mohl mít aspoň trošku rozumu, ale zřejmě se potřebuje někde uchytit, potřebuje, aby někde se prosadil, má stále ambice, no tak takhle to potom dopadne. On je nesebekritický, ale velmi kritický k ostatním a nejenom pana Druláka, ale jsou to Vladimíra. A vzpomeňme na začátky tehdy, jak udělal rozpad vojáků v záloze. Ano, ano, že pan Obrtala to nestačí, že to dělá špatně, ano, že jo, tak dále. Takže pana Obrtala úplně znectil a další a další. Skutečně kamkoliv on přijde, tak vlastně rozeštvává a to byl taky jeho problém, protože když někde takhle rozeštvával na svém pracovišti, tak ho vždycky vylili. Tak asi takhle. Máme tady, měli jsme taky nějaký nepřijetý hovor, takže telefon je zapnutý, můžete zavolat a můžete se s námi podělit o nějaké prostě věci. Takže prosím. Já bych dala také slovo Monice Chudák, host. Jsou to takové, ale Moniko, ty přeci tím, že seš tady, tak vlastně ty opravdu tyhle všechny problémy znáš. A ty jsi zažila spousty lidí, kteří se strašně snažili uplatnit se, protože politika přece to je tak jako snadný vejvar a když neuspěli, tak v škodě, jak jen můžou. Tak to je pravda, samozřejmě tohle to je věc, která funguje kdekoliv. Všeho do času, protože nic není zadarmo a cesta k nějaké funkci, placené funkci, dejme to, protože tady mluvíme, nebo takhle jsem to pochopila, že jsi se vyjádřila o této, o tomto problému u některých lidí, jako není nikde zaručená časově,
Záleží to samozřejmě na velikosti hnutí, když teda budeme mluvit o politice, záleží to na struktuře, záleží to na různých věcech, ale to, že někdo si myslí, že třeba bude chodit pravidelně rok na petiční stánky a potom teda automaticky se mu musí dát nějaká funkce, tak to se teda plete, protože já to opravdu beru ze hlediska nebo struktury, co znám já, co se týče ligy, a tam jsou lidi, kteří na placenou funkci čekají třeba 10 let i více. Tak, a tady máme telefon, takže moment. Hezký odpoledne, slyšíme se. Ano, slyšíme. Dobrý podvečer, Slavky z Kovářna. Dobrý večer. Skoro večer. Skoro večer, ano. Pán Dukát, mne to prišlo tak smiešne, ako keď si komentovali teda pána Kolera. Tam chýbalo dodať už len, že ten zachránca, ktorého očakávajú, je vysoký, blondiavý a má modré oči. No tak. Ale to by už bolo úplne, že tutovka. A ešte jedna vec, ak môžem. Užite. A potom teda budem počúvať. Viete, čo sa sťažujete, že veľa Čechov nechce voliť SPD kvôli pôvodu pána Okamuru. Ja, ako toto sa bude možno ťažko počúvať, stojí to za zamyslenie a uváženie, že tí voliči, ktorí sa tvária, že sú národne cítiaci, že sú to, či to náhodou nie sú nacisti. Či to nie je nacizmus? Jasne. Pretože keby niekto mňa tu tak zastupoval a bojoval za mňa, aj keby bol cigáň, tak by som ho volil. No jasne. Tady proste no, to sú úplne pravdu. Základní principy, jo. Ano. Jo. Takže já nevím, já si myslím prostě, že tohle to, co oni dělají, že to je prostě hazard, to není žádný, možná ani žádný nějaký řízení, to je prostě hazard a má obyčejná msta, prostě já jsem se nikam nedostal, mě nikam nezvolili, no tak prostě mezi náma, ať to teda tady schoří, protože já jsem stejně dobře zabezpečený a ten můj kolega taky, takže nám to vlastně tak vadit nebude a když tady bude blbě, tak my odejdeme nikam do zahraničí, že si něco koupíme a tak dále, no. No áno, ale viete, ako vlastenectvo a nacizmus je veľmi, veľmi tenká línia, je tam, ale ako samozrejme rozdiel je už potom obrovský. Přesne tak. Jasne. A hlavne tady tie lidi škodí. Áno, ďakujeme za zavolání a pozdravujem Slovensko. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme. Nebo dovidenia. Tak to bylo docela ostrá poznámka. Do počutě. Ano, výborně. No tak, tak to je fajn, tak že... Já jsem to poslouchal a on je vždycky takový to rozvláčný, takže jako pak člověk dojde vlastně k tomuhle, když tohle to slyší, tak se poskládá, ale bohužel je to tak, no. Moniko, tvůj názor. Tak já k tomu nemám co dodat, snad možná teda bych ještě dodala k tomu popisu toho ideálního člověka, jak nám ho popisoval pan ze Slovenska, tak bych mohla dodat jenom, a jeho jméno je Ken. Ano. Krásně to popsal pan Hrabal jako pojišťovák, a to je taky takový pojišťovák, ano, s modrýma očima, vážení. Musí mít ten spasitel modré oči. Jo. A ještě nejlépe, když je to takový ten hrdina z těch západních filmů, co kolem něj vlastně je, chodí ty obdivovatelky a on nemá čas a musí zachraňovat ten svět, že? To je taky takový. Tak to máme fajn, tak aspoň máte tipy, čím se řídit, až budete přemýšlet, komu hodíte do urny svůj hlas, určitě to vyjde. Prostě není nad spasitele. No tak samozřejmě, že víme to tady. Děláme si legraci trochu, aby to nebylo teda tak smutné, protože žádná sranda to není. Takže my jsme tam skončili u těch lidí, kteří, když neuspějí, tak vlastně se chovají tak jako, že to ovoce je trpké, to kyselé hrozny se tomu říká, které potom vylévají na sociálních sítích, které opravdu jsou návykové.
A tak fajn, možná, že někteří lidi by třeba nemuseli tam sedět až tak moc, ale na druhé straně podívejme, Facebook je také v zajetí globalistů, je to projekt globalistický, takže se snaží ovlivňovat myšlení lidí, manipulovat některé příspěvky, nezveřejní nebo okamžitě vás zabanují a já to tam čtu u lidí, které mám v přátelích, že je to v podstatě každodenní chleba. Její příspěvek jsou zabanováni, takže oni už pak si vytipují určité lidi a ty teda jako ty masírujou a mají smůlu. Je zajímavé, jak se třeba vykládají nějaké ty věci, jo, že prostě vždycky, když ty manipulátoři prostě mají nějakou informaci a tak jako ověřují, tak vlastně oni posunou, jo, a vlastně vychází z ničeho, co vlastně třeba v tom textu ani nebylo, jo, takže oni to posunou a řeknou, oni řekli, že tohle to, jo, a tak dále, no to je, že za 68. může Ukrajina, ale nikdo nic takového neřekl, tam prostě, když bylo to hlasování, tak tam bylo prostě zástupci, kteří měli ukrajinský původ, jo, takže prostě takhle to prostě posouvají, no ale je zajímavý, že pan Cemper vždycky, když potom udělá nějaký ten článek, tak on musí kolikrát přepisovat, takže ani člověk kolikrát neví vlastně, jaký byl vlastně ten původní článek. Nebo pan Zdechovský, když se vyjádří k tomu, co je dezinformace a řekne vám, dezinformace, no to je opak informace, takže se dozvíte takováhle moudra, která... Nebo tomuhle lichváři vypadnou, nedá se říct ani z pusy, že jo? Nejlepší je pan Rakušan, jak řekne, no ale pane Okamuro, vy jste si něco vybral z té statistiky, vysekl, jo, takže to je prostě... Ano, a hned jak muže vytáhne baldu, jo, tak to jsou ty baldové. A jestli pak se někdy podíval, co dělají Stanové, no, jo, co tady jak nám vyhrožovali, že tady budou polévat restauraci barvou a tak dále, vždyť to bylo úplně naprosto nechutné a opravdu to jenom dokreslovalo tu atmosféru, která tady v té společnosti je, že je nahnědlá a že opravdu spějeme k takovému téměř předválečnému stavu, který byl v Německu. A zajímavé, že třeba, co jsem zase se doslechl také, že jak tam je ten pan Thor před tím úřadem vlády, že vlastně tam také chodí ty stanaři a různě se tam předvádí, chodí tam s dětma, že jo, piva a tak dále. A provokují. A najednou prostě to nevadí, když prostě z té správné strany přijde někdo opilý s dětma a začne tam něco říkat o ruské propagandě. Děti tam brečí, protože chtějí být doma, zatímco maminka, tatínek je tahají na nějaký věci, které prostě vůbec nerozumějí. Jo, takže to nevadí, to prostě není. Ale vyjádří a vylejí si tam svoje negativní emoce. Těch je ve společnosti strašně moc. Moniko, nemáš takový pocit, že prostě ta společnost, my říkáme hrubné, my jsme svého času byli zděšení, to, jak se vlastně zvrhnul Facebook a říkali jsme si, co se tam děje na tom Facebooku, jak ti lidé se chovají. A já bych řekla, že ten Facebook možná byl jenom takovým slabým odbarem toho, co se vlastně skutečně děje ve společnosti, jak lidé se k sobě chovají, jak prostě se nenávidí. Já tam vidím v tom nenávist. Já v tom vidím to, jak je pěstovaná ta nenávist, že to je vlastně, ta společnost se stává fašistickou. Jsou tady naprosto jasné znaky nemocné společnosti, možná bych to takhle nazvala. Ano. Protože opravdu tady chybí základní hodnoty zdravé společnosti. A vidíme to například i na tom, jak vlastně dnešní mladí nedokáží posuzovat určité situace a stávají se závislými vlastně na takzvaných virtuálních hrdinách, který prostě jsou pro ně jakoby, jak bych to řekla, já to mám teď po hlavě v italštině,
Takové falešné vzory, to, nebo vzory, no, ano, vzorem falešné, se stávají první. Falešné vzory, nebo takové to chování, kdy vlastně oni dělají ty různé nebezpečné soutěže, nechávají si vyprovokovávat a teď vidíme prostě ty videa, kde teda oni jakoby dělají nějaké ty rekordy, kde teda třeba zemřou lidé v auto, při autonehodách, při různých honičkách, nebo prostě se tam na internetu před kamerou dusí, já nevím, a takovýhle věci, jo. Jako já to vidím, to jsou případy prostě na psychiatrii dneska z obrovské, to je obrovské procento lidí, který si neví sami se sebou rady, ať už je to, že neví, jestli je teda zrovna on, nebo ona, nebo ono, a nebo prostě nechají se jakoby přemluvit, a to nejsou malé děti, ano, to jsou prostě lidé, mladí lidé, k různým vlastně těmhletěm soutěžím na internetu, kdy teda potom se dozvídáme, že někdo to nepřežil a tak dále, jako a teď se dostáváme na další témata, že jo. Teď tady máme vlastně volbu, že jo. Na základě čeho oni volí. Teď oni vlastně neznají už pomalu historii taková, jaká opravdu je po tom přepisování historie, která se dneska jakoby módně rozšiřuje na, speciálně na univerzitách a tak dále, že je to vlastně všechno jinak a do toho zase znova nějaký balamucení, vlastně úplně vymývání mozku, když teda znova se vrátím na to téma, že vlastně chlapeček není chlapeček, holčička není holčička, že si můžeme vybrat, jo, ta společnost je nemocná. Jsou tady manipulační vlivy ze všech možných stran, který samozřejmě to dělají pouze, a zase jsme tady na tom pro jejich zisk a je jim úplně jedno, že tady vlastně lidé jsou zničeni, mladé duše jsou naprosto totálně převráceny úplně kolikrát nenávratně, že jo? A potom prostě co můžeme očekávat nakonec, když se vrátíme k tématu třeba volby. Co od takových jedinců můžeme očekávat? No tak přijdou piráti a tady třeba řeknou, hele, já ti dám tohle, že jo, tamhle internet, že jo, nebo takhle to řeknu, slíbí tamhle, že internet by měl být pro všechny zadarmo, hurá, tak to budeme hrát prostě ty virtuální hry a budeme hrát si prostě na počítačích, že jo, je nám 30, 40, 50, no 50 už ještě, 50ky, myslím, že to ještě úplně jakoby tak ještě celkem nepohltilo, ale ty třicátníky a méně určitě, jo, a dobrý, tak co jsi dobrý, tak my tě budeme volit, jo, tohle to byl samozřejmě příklad, ale každopádně stalo se. Já bych, jenom k tomu bych dodal samozřejmě, že máme tady ty různé, ty virtuální, že jo, ty výzvy a tak dále, jak se říkala, no ale pak tu máme samozřejmě lásku třeba k takovým těm našim politikům, jako třeba paní Pekarová a tak dále, to je jako krásná ženská. A vlastně tady ani už nejde o to, že oni by na těch politicích řekli, ale oni chtějí se odpovědně chovat. Ne, oni prostě se zvířejí v jejich aroganci, no a samozřejmě voliči pětikoalice, takový ty skalní, tak ty skutečně to volejí, jenom protože prostě chtějí zatočit s těma slabšíma, a to jim strašně imponuje a strašně rádi by se chtěli dostat do té sněmovny nebo na nějaký vysoký post, aby prostě měli ty výhody. Takže tak víš co, to už jsou lidi opilí mocí a tady ta soudružka, to je opravdu psychopatka, to je narcis opilý mocí, který si myslí, že ona je středobodem vesmíru. Ona tady není přece pro lidi, jí konec konců lidi nevolili, že jo? Oni dostali tak málo hlasů, oni by vůbec se nedostali do parlamentu a to měla pravdu, že teda lidé je nevolili, oni tam vůbec nemají co dělat. Jo? To jako, tehdy ta změna toho volebního zákona byla ušitá na míru pro tady tu skvadru té demokratické opozice, tak pro ně to Rychetský
de facto vytvořil tady ten zákon. No a ona, když řekne, že tady jako tam nejsou pro lidi, tak ona má pravdu. Jí volilo tak málo lidí, jo. Tam bylo tak malé množství, že jako samostatně by se nikdy do toho parlamentu nedostala. Ale díky tady tomu těsně před volbama, to bylo půl roku před volbama, tady té změně volebního zákona, tak jim to nahrálo. A to už jsem dneska o tom mluvila, že oni zvolili správnou strategii a chyba je opozice, že tohle to neudělala taky. Asi ten výsledek by byl jiný. No, je to tak, jak říkáš, no a oni také, samozřejmě ty opoziční strany, já jsem to slyšel, takové ty vlastenské, tak si každý tam handrkoval, kdo bude mít prostě, kolik bude mít v tom uskupení, já nevím, členů a tak dále, kdo bude ve vedení a tak dále, nikam se nedostali, takže samozřejmě oni to vždycky schoří na tom, že se nedohodnou, jo, a takže pak to schoří na tom, že nebudou mít peníze na kampaň a tak dále, no, takže asi takové. No zatímco teda koalice ta se dohodla, protože ty si vytvořili ministerstvo na míru, aby pěkně na všechny vyšlo, aby se všem všichni uspokojili, aby náhodou ta vláda nerupla někde, oni si to pojistili, oni si koupili všechny ty svoje zvolené poslance, ta vláda, tak, aby si to rozvrstila, aby měli všichni ty teplá místečka. Jo. Takhle to mají pojištěné, že vláda nepadne, protože ten snadný život a pocit moci je pro ně velmi uspokojující. Je to tak, no. Tak, ale to asi, to je všude. Já se podívám, jestli náhle ještě něco nepřišlo, ale... Já bych řekla, že v Itálii, byť je ta situace s Meloni, s Giorgou Meloni taky jako těžká, tak přece jenom ono bylo natolik hůř, že se dá říct, že ještě pořád tady ta vláda je mnohem lepší a než ta, co byla. Než ta, co byla, protože to byl doslova žalář italského národa, to, co Draghi udělal, co tam vytvořili, jaká omezení, jaké, bych řekla, dopady kladiva, doslova, to bylo kladivo na italský lid, ty nařízení covidový, teď vzpomenu. No ale Moniko, vrací se nám covid, jako už s tím zase harašejí, znova strašejí lidi. Jo. Takže to víš, ty peníze, které se kolem toho vydělaly a tak dále, ten kšeft tam obrovský, jo, to nese, to zdravotnictví, tak zase by si rádi všichni, kteří v tom cucali, kteří si sosali, tak by si zase rádi nasáli nějaký prachy. Víš, kolik se zbavili politických odpůrců takové? Je to vlastně dobrý produkt, no? Co ty víš o tom, jak v Itálii, jak vnímají tady tu novou, ten novej vir, který se objevil už také i v Itálii? Ano, samozřejmě já jsem to sledovala stále bez jakékoliv, já nevím, myšlenky, že by se toho jakoby vzdali tak jednoduše, jo, to samozřejmě, ale čekala jsem, kdy s tím jakoby výjdou zase ven, protože pár měsíců byli velice opatrní, že jo, pozvolení a tak dále. Ministr zdravotnictví byl člověk, který každopádně předtím seděl s těma ostatníma, který televirologama, že jo, těch televizních hvězd. Ano, takže jako co si budeme povídat. No a samozřejmě vyšlo najevo už minulý měsíc, se to začalo čím dál tím častěji objevovat, že tedy ale samozřejmě, co se týče křehkých, jako, teda jako lidí nad 60 let a nemocných a jakoby dětí, takže opravdu ty chřipky jsou teďkonc jakoby strašné, devastující, zmutované a já nevím, co všechno.
pak z toho teda vyšel jsem tam, jako řeknou, chřipka, nebezpečná chřipka, a pak řeknou nějaký vir, nějaký jméno, jo, a že teda bychom měli být ochráněni a že tenhlekrát opravdu teda to sérum je prakticky magické. Oni to samozřejmě řekli jinýma slovama, ale tak to prostě v tom podání vyzní, jo, takže všichni jako jsou vlastně svým způsobem, no a všichni jsou svým způsobem jakoby vyzvání jít se očkovat na chřipku. Mm-hmm. No ale stejně je to strašné. No ale Moniko, tak jako ono těch boostrů už bylo spousta, ale já jsem se dneska dočetla, že Pfizer, pozor, jo, zjistil a zcela stoprocentní účinek osmé dávky funguje super na myších, vážení, máme se na co těšit. Myši přežili osmou dávku. Tak ale jo, to nás čeká, to je super. Ale vem si to, jak je to strašný, když my tady máme plně tu válečnou výrobu a ty gendry a teďko přijdou ty zlý viry, no to je hrozný. Tak to je. Já jsem byl opravdu bych brečel. Vážení milí posluchači, my jsme se dostali na konec dnešního pořadu. Máme 18.59. Moniko, já ti moc děkuju za to, že tady s námi jsi byla se svými skvělými příspěvky. Martine, tobě také děkuji. A vážení milí posluchači, my za chviličku předáváme slovo do studia Berlín, kde na vás čeká Zdeněk Chytra. My se s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn. Moniko, prosím, a Martine. Hezký večer. A Moniko? Hezký večer.